Existují i pro nějaké jako mezinárodní srazy kouzelníků, kde se kouzla mění nebo prodávají? Uh, je to tak, kongresy jsou, já jsem byl na dvou, třech na Masters of Magic, je krásný kongres kouzelnický. Je to takový, jak jako, přijedete jak do davis jako, no, všude postávají prostě divní típci, prostě i, i, holky samozřejmě, abych je neurazil, ty kouzí taky nějaký. A, a, tak nějak pořád jako, dělají divné věci, a, a, ale je to hezký, že si jako rozlídete a zjistíte, no, já. ale že jako nejste sami, jo, že, že, jako jste přijeli do, do, do toho prostředí, kde jako vidíte, že těch magorů je tam víc. A tam můžou jenom kouzelníci nebo diváci? Jo, jo, převážně kouzelníci, jo. teda aspoň doufám. Tak to tak vždycky bylo a doufám, že to tak zůstane. Hmm. Teda, jo. A to je jako, a... jak poznáš, že je člověk kouzelník? Musí ten ukázat už má... ústupu trik, jo? Nebo... No ne, máte, máte třeba Český magický svaz, ten združuje hmm. kouzelníky a nějaký legitimace a tohle. Ale samozřejmě myslím si, že dá se tam dostat, jo. Ale nestojí to úplně málo peněz. zase pro úplního lajka si myslím, je na dovolenou, jako hmm. na tři dny, která, která stojí jako dovolená, deset dní někde u moře, potom uh, si to rozmyslí. Asi. Což je dobře. Já si myslím, že tohle by tu hodnotu mělo mít, protože uh, to tajemství by se mělo držet. A ono tam se úplně neučí jenom ty kouzla, ale líbí se mi spíš na tom, že tam povídají opravdu ty ty úspěšní kouzelníci z těch různých svě jakoby světových <laughs> stran o tom, jak vlastně jako brandujou, jak, jak, vůbec dneska jako vystupovat, jak, jak vypadat, jak to ukazovat těm lidem, a, což si myslím, že je hrozně potřeba aby se to někam posouvalo. Takže to mi možná dává víc. Já ani tam nejezdím moc pro to, abych se tam naučil nějaký kouzla. Já si chci vždycky nasát tu atmosféru a vrátit se a toho hned jako využít. Chodím tam s notískem, jenom si dělám, poznámky a, a pak přijedu a den ve zkušebně a vymýšlím. No, to je boží, to je jako boží pocit. No. To je skvělý. A mě by zajímalo, jestli tam bylo někdy nějaký kouzlo, který si řekl, ty jo, tak tohle se musím naučit, ať už sám na to musím nějak přijít, jak to udělal, mm, mm, anebo vyloženě si řekl, Kolik? A už si jako tam uh, dolara má. Tyjo, tohle, je to uh, stane se občas jako, že, že fakt nevíte, chvilku, hmm. ale je to chvilku, protože <laughs> ty kouzlo fakt dělám dlouho a... Je to jako všechno na podobný princip? Není to nekačí? úplně na podobný princip, ale já jak to popsat... Uh... V jeden moment se vám nebo aspoň mě otočilo myšlení, jako, že opravdu ne, nic nejde, ne, neexistuje něco, co by nešlo udělat. Ať <laughs> se to zdá jako šílený, tak to tak je. Já jsem rád, že to se mi promítlo i do života, proto dělám to, co dělám, což je jako hezký. To doporučuji všem, je to skvělý. <laughs> Otočit to. A že Když si nastavíte mozek, že jako to fakt jde udělat vždycky, tak, tak to jde. A takže ono to tam trvá chvilku, jo? že třeba se ukáže kouzlo, nebo někdo tam před nějaký kouzlo a jako, wow. A i to je, jako je skvělý, protože to já samozřejmě nezažívám už. Jo? Tím, že jsem začal ty kouzla dělat, tak tak už jako málo kdy řekl, ty jo, jak se to U Někdo třeba jako na vystoupení, půjč mi jak je co ukážu. Hele, takže, já to rozdělím do tří hromádek, a hezky, jo, tak jo, tak mi to ukáž, hezký. <laughs> a, a se jako taky pokochám, ale většinou to jsou to ty samé kouzla. Tady opravdu se stane, že jako zažijete na chvíli, nebo já ten, ten wow efekt, co zažíváte vy u těch kouzel jako diváci, a to je příjemný, ale je to jenom na chvíli, no. <laughs> protože to trvá Prostě chvíli, No, než si jako zpětně zhodnotím, co dělal, co říkal, a, a už vím. A koupil jsi někdy nějaký kouzlo? Uh, to byla dobrá otázka. Uh, já se kouzla nesnažím kupovat, protože mám nějaký vnitřní pocit, že to kupuje zároveň třeba 100 000 kouzelníků na celém světě. Uh, já mám rád trošku tu originalitu, takže spíš uh, nekupovat. Ale možná nějaký jako Třeba předmět, nějaký kouzelnický. Jako co pak můžeš využít k tomu kouzu? No, snažím se spíš věci vyrábět. Snažím se nad tím jako přemýšlet a nemám rád tyhle ty strojové nějaký výrobky. A, ale jen jsem to říkal na začátku. Ne, prostě karty, karty kouzelnický máš. Mám, ale mám karty normální, jako ne kouzelnický. Mám, mám ne, že by existovaly kouzelnické karty. Existují. <laughs> samozřejmě existují. Ale já je mám jako normální bicykly a dělám s nimi prostě od začátku, hmm. protože v době, kdy jsem začínal a David Copperfield házel Esa na stůl na televizi v přenosu, tak měl bicykly, vlastně červený hmm. bicykly a to, to jako mě jako dítěti tam zůstalo. Já, I kdyby asi vyšly lepší karty někde, tak mě to je jedno. Já prostě hmm. mám tyhle, protože ty jsou se mnou celý ten život. Takže jo, karty samozřejmě nakupuju. Nakupuje ve velkým, ale kupuje prostě normálně, jakoby kupoval někdo jiný tamhle do nějakých her hračkářství a tak. Hmm. A protože i v tom já vidím jako pocit toho umění, jo? že vlastně mám myšlenku celoživotní, že artist never die, umělci nikdy neumírají a, a myslím si, že vzít jako karty, které jsou nějak upravené a dělat ze sebe jako hroznýho kouzelníka přeci. Mně se to vlastně dostalo. Já jsem, když jsem začínal, tak jsem měl karty, které byly nějak upravené a teď jsem s nimi jako dělal. No, a bylo tam pojízdní kasino. A týpek mi vzal ty karty a říká: teď to udělali s těma našema, a to byl jako trošku problém. Takže jsem se pak vrátil a začal jsem to víc jako brát do hloubky. A vrátil jsem se zase v čase, a všechno jsem se to doučil, některé věci. A všechny ty efekty vlastně jsem zjistil, že jdou dělat úplně stejně. Hmm jenom musíte víc věnovat tomu tréninku a víc opravdu jako chtít. Takže to je, celý. je to taková zkratka si koupit nějaký kouzelný předmět, tak, je, že tak. de facto že jsou obchody, kde to můžu koupit i já, rychle mi to ukážu, jak to funguje tak, a můžu tak, jaký tak. předvést nějaký v uvozovkách kouzlo. Tak, tak, to, to jsme byli v San Diego, že? Když jsme v Diego, byl shopu. přesně tak já hned jsem na to koukal, že mm, to člověka zaujme prostě, mm. ale je to přesně věc, že ti to během minuty tam vysvětlí a jednou to někomu předvedeš, který bude jako okouzlený, mm, ale ty mm. sám tě to podle mě přestane bavit, protože víš, jako. To je základní pravidlo, když se dozvíte ten svý kouzle, tak ztrácíte zájem. Mm -hmm. to, je vlastně jasný. Že? To je jako když vám holka dá, tak prostě... <laughs> <Tako> <laughs> to je, to je dobrý je jako hned, třeba na první no. rande, tak vás ztrácí to hodnotu. Yes, yes, yes. to bylo přirovnání, teď to zpětně jako hodnotím. No. <laughs> to je dobrý, to bude dobrý. <laughs> Ach, jo. No, to to jasný. Uh, no, takže to, takže, no, jo. <laughs> no ty, jsi, ty, jsi, říkal, že ti je blbý ty kouzla kupovat, ale co třeba nějaký své kouzlo prodat? To je další věc. Já, to, Já jsem trošku možná v tomhle tom takovej staromodní, nebo jak bych to nazval, jo, ale... Mně to přijde jako obchod tyho s bílem masem, nebo já nevím, jako, jo, že, že pro, proč bych měl uh, vymyslet nějaký kouzlo, a prodávat to, jak se dělá, když ho můžu prodávat, jako prezentovat, hmm. jo, ve smyslu toho, že ho prodávám v té prezentaci hmm. a posilu tu magii jako tak Pronajímat ho vlastně. Tak, tak, hmm. jo. Teď já mám přeci možnost to kouzlo ukázat světu na internetu, na YouTube, Revolution of Magic. Proč bych ho prodával stejně? Samozřejmě, abych se napakoval, jo. Hmm ale to není úplně můj životní postoj, takže já se úplně nepotřebuji pakovat a proto asi nikdy do takovéhle věci jako nepůjdu. Nemluvím o tom, že třeba by v budoucnu nemohlo vzniknout nějaký, nevím, dvě, tři kouzla se sirkama, který já jsem se dozvěděl v knize kouzel, když jsem začínal. Jo? To si myslím, že pro kouzla je taky důležitý. Aby tyhle ty jemné triky byly podhalené a aby to nabíralo třeba mladý děti, kteří to jako naláká a oni pak začnou do toho jít víc hmm. do hloubky. Jo? Ale jako Vymyslet nějaký efekt, brutální hezký efekt a pak ho prodat. <laughs> to mi přijde úplně postaven mm -hmm. na hlavu. A dělá se to vlastně, kouzelníci, se tam, jaké se prodávají, Jsou prostě kouzelní. jako vojáři, vývojáři, kteří jdou jenom kvůli tomu, jdou jenom k hmm. Ale zase se to pak dostává do té takové basti, kdy jako se natočí krátký trailer video, jako že vy tam budete levitovat prostě a pak jo. vám přijde, nevím, klíčovací plátno. No, <laughs> no. Když to předrovnám hmm. takhle, takže, <laughs> takže to taky je takový ošemetný. Kolik stojí třeba takovýhle kouzla? Viděl jsi, jako, jak se to pohybuje tady ty nějaký Hele, zajímavý... já je fakt upřímně jako nenakupuju, takže já nevím, hmm. ale uh, to může být podle mě od, od dolarů uh, na AliExpressu, protože jak jsem říkal, Jasně, nějaká plastová věc, práv... kterou jako zlomíte, ale se vrátí a, až. No nejdražší jsou iluze. Že dokonce se fakt prodávají jako, já nevím, rozřezání asistentky a takovéhle věci, hmm. jo, kde vám prostě přijdou, podle vám to musí přivést, ale nějakým kamionem, nebo já nevím, jak tohle to funguje. Protože já jako na tomhle tom úplně nejedu, já si radši sednu s vývojářem a nakreslíme si plán a vymyslíme to. Hmm. než to jako, fakt, jako koupit jako hotovou věc. A to je ale fakt jako na každém. Buď se chcete jako odlišit, anebo prostě tohle to koupíte a, a, víte, že to má dalších prostě zkouzelníků a vypadá to úplně stejně. Hmm. Jo. A ta žen, já myslím, že to přijde i s tou ženskou. No, prostě. No, <laughs> <s> to <asistentku. laughs>